Snaha zachránit lidský život a ulevit od bolesti je stará jako lidstvo samo. Vyvíjela se od šamanství k medicíně, od příbytků kořenářek, porodních bab a felčarů po plně vybavená specializovaná zařízení. V kraji pod Orlickými horami čekali na to své, moderní, až do 30. let minulého století. Plány na výstavbu veřejné nemocnice se poprvé objevily na konci 19. století. Ve 20. letech 20. století vstoupily do hry podruhé, ale ztroskotaly na stole úředního Šimla na zemském úřadě v Praze. Po čase a vlastně do třetice k výstavbě přeci jen došlo v roce 1936. O dva roky později na podzim bylo hotovo. Z původně plánovaných 6 milionů sice bylo 9 a ještě zbyla řada dluhů, ale v Ústí konečně stálo 5 vytoužených budov. Interní a chirurgický pavilon, infekční pavilon, prosektura a zázemí, tedy administrativní a hospodářská budova. Své brány otevřela nemocnice dvakrát. Nejprve zvědavcům na Vánoce 1938 a potom oficiálně 1. ledna 1939. Za úředně zkolaudovanou však byla stavba uznaná přesně před 80 lety, tedy až 3. října 1939. Ústí nad Orlicí bylo od roku 1938 ze tří stran obklopeno Sudety a blížící se válka se podepsala i na tváři nemocnice. Z plánované výstavby samostatného pavilonu interny nám do dnešní doby zbyly jen plány. Jedinou zásadní stavební aktivitou válečné éry tak byl nakonec jen protiletecký kryt, který v pozdějších dobách sloužil jako sklad brambor. Válečná doba si vyžádala výrazné navýšení počtu lůžek a tak byly kromě krytu postaveny ještě 3 dřevěné objekty. Poslední z nich z nemocnice definitivně zmizel až v roce 2013. V roce 1942 pak bylo v Orlicko-Ústecké nemocnici založeno samostatné lůžkové otorinolaryngologické oddělení. Po válce nabral rozvoj nemocnice na obrátkách. Jako první přišlo na řadu v roce 1948 založení samostatného gynekologického a porodnického oddělení. O rok později se infekční pavilon přestavil na oddělení dětské. Začátek 50. let se nesl v duchu změn a budovatelského nadšení, což se nevyhnulo ani nemocnici. V roce 1951 ji v rámci zavádění sjednoceného zdravotnictví v Československu přeměnili ze Všeobecné veřejné okresní nemocnice na Centrum okresního ústavu národního zdraví. V první polovině 60. let byla konečně postavena samostatná interna a o 3 roky později neurologické oddělení. Orlicko-Ústecká nemocnice se dokonce může pyšnit i jedním východočeským primátem. Právě zde bylo totiž v 70. letech založeno úplně první lůžkové anesteziologicko-resuscitační oddělení v tehdejším východočeském kraji. V roce 1988 se pak nemocnice dočkala výstavby nových operačních sálů a centrální sterilizace. Stavební ruch neutichl ani po revoluci. Řada pracovišť měnila svá místa, vznikala nová a v roce 1998 získal nemocniční areál i svou lékárnu. Po sametové revoluci přišla nová éra a období bouřlivých změn. Okresní ústav národního zdraví v Ústí nad Orlicí se v lednu 1991 změnil z organizace rozpočtové na příspěvkovou a o rok později vznikla nemocnice v Ústí nad Orlicí. Jejímž zřizovatelem bylo právě okresní město. Na počátku 90. let se velmi vážně uvažovalo o privatizaci nemocnice. Po dlouhých debatách, které probíhaly nejen na úrovni města, ale i okresu a dokonce i parlamentu, však komise doporučila nemocnici neprivatizovat. Zásadní změna přišla v roce 2003, kdy stát převedl bývalé okresní nemocnice pod správu nových krajů.
4 roky poté se z nemocnice stává samostatná akciová společnost, kterou je plných 7 let. 31. prosince roku 2014 vzniká spojením 5 nemocnic akutní lůžkové péče Nemocnice Pardubického kraje. Je to nová společnost, která vyrostla z respektu k tradici a regionalitě, z kterých čerpá dodnes. V současnosti patří Nemocnice Pardubického kraje mezi největší poskytovatele zdravotní péče v České republice a je se svými více než 4700 zaměstnanci největším zaměstnavatelem v Pardubickém kraji. Bez pochyby největším stavebním počinem v novodobé historii nemocnice je stavba centrálního urgentního příjmu. Nový urgent významně zvýší úroveň poskytovaných služeb, zefektivní práci a nabídne lepší zázemí a komfort. Orlicko-Ústeckou nemocnici pak posune na úroveň špičkových zařízení v Česku. Přechod od nemocnic pavilonového typu k zařízením, která do jednoho místa centralizují urgentní péči, je směr, kterým se vydává nejedna nemocnice na našem území. Ta Orlicko-Ústecká v tomto směru svou spádovostí obhospodařuje region čítající zhruba 200 000 obyvatel. Plánované náklady na čtyřpodlažní stavbu jako takovou, tedy bez přístrojového vybavení, dnes činí přibližně 444 milionů korun a s dokončením se aktuálně počítá v roce 2021. Investorem je Pardubický kraj. Bagry už se do země zakously, a to v severovýchodní části areálu, vedle stávajícího pavilonu B, kde se nacházejí chirurgické obory a operační sály. Mezi oběma stavbami má v budoucnu vzniknout koridor. Spojí se tak nové se starým, moderní zdravotnické zařízení budoucnosti s tím původním, vystavěným zásluhou neutuchajícího nadšení, píle a především obrovské vůle, která před 80 lety stála na počátku toho všeho.